Čus lidi, já vás tady vítám u svého nového videa ze hry Days is Standalone. Teďka se zrovna nacházím v obchodě v Berezinu. Už jsem tady teďka, chvilku jsem hrál a nechtěl jsem teda začínat od začátku, tak už jsem tady měl docela pěkný věci, poměrně jako kuši mám a tak. Takže teda, chtěl jsem taky říct, že natáčím, no teda, mám nastavený trošku jinačí kvalitu zvuku, takže doufám, jestli se pak někdo ozvete do komentářů, jestli je to teda lepší nebo spíš horší, a doufám teda, co jsem se to tak poslouchal, tak mně to přišlo, že je to teda rozhodně lepší. Jinak jsem teda taky chtěl dělat tyhle ty videa takový ještě trochu jako informačně celkově o Daisy, že bych říkal prostě, co se má takhle dít a tak různě. Doufám teda, že mě to tady nebude sekat. Tak ne, někdo po mě střílí. Asi. Kdo jste teda trošku čtete tyhle ty novinky Daisy, tak určitě jste si nejspíš četli, že má být vypuštěn nový teda experimentál 0.45. Já teda jsem teďka prolizal servery a viděl jsem tam teda jenom jeden na 0.45 ten experimentál a bylo tam teda dva lidi a bylo to na heslo, takže to asi nejspíš bude vypuštěný dneska nebo zítra. Dneska je mám dojem 11. pokud vím. A měl by to teda tam obsahovat, takhle jsem si to trochu připravil, AKM-ko s PSOčkovým zaměřovačem a zásobníkem standardním na 30 ran až 75 ran, funkční luk, světlice, ohniště a nějaký město nový, Novodomotyr, kde mi to kloudně teda vyslovit, mělo by to být město, které je větší než Černo, průmyslový nějaký. A taky by tam měly být opravený to, že můžete střílet skrze zdi. Což teda si myslím, že na to byl ten experimental server. Jestli to teda bude, tak to bude úžasný. A teďka mě hituje zombík, asi to je nějaký zalagovaný zase. No. Každopádně mám dojem, že jsem tam někoho viděl. Jinak jsem si ještě poměrně teda nějakým záhadným způsobem jsem zjistil různý takovýhle, jaký třeba zbraně a tohle to se tady má teda přidávat. Nepotvrzený by měly být, že by tady měli přidat nějakou Thompsonovou pistoli loveckou, nebo nějak takhle se to má jmenovat. Vypadá to teda jako uřezaná B95. Měl by jsem ještě přidat Remington 870. Kdo jste teda hrál Daisy mod klasický, tak tuhle zbraň znáte. Ne, běž pryč, běž pryč, běž pryč, běž pryč. Tak jo. Pak ze samopalů SMGček by to měl být Bizon PP19, taky že jo, klasika z Daisy modu, a MP5. Měli by teda ještě přidat odstřelovací pušky a všechno tohleto, tak to by mělo být SVDčko. Řezanou B95 a potom je to FNFAL a G3. Tyhle ty zbraně jsou taky docela z klasika z klasického módu až na tu G3 teda. A pak tady mám, pardon, jestli tady budu v tom videu trošku nereagovat, já to tady mám lootuju a zároveň to čtu trochu. Teda já to znám většinu z toho z paměti, no. Pak teda mělo by to být, musím, super. Okay, to je lepší než kuše. Tak. Ještě by, co nemá být, není potvrzený ještě, tak že by měl být granátomety M203 GP25. Nevím, jestli to teda vyslovu správně. No a z těch teda potvrzených to má být už asi hodně z vás to ví, tak je to AKM-ko a AK-74AM. Plus by tam měly být ještě nějaký takovýhle divný verze, ale to teda už jsem nějak se nedopátral, kde to má být. A
Měla by to teda být ještě přidaná, co jsem teda to v blízké době, tak motorovka a lovecký nůž. Dohromady by to teda mělo být nějakých 7 pistolí a 5 pušek, což už je docela poměrně slušný arzenál tady na to. Tam je dobrý. Toho by bylo asi tak z toho informačního celkem nějak všechno. Zjistili teda z toho informačního, co by mělo být v těch updatech, a já se jdu podívat tam dozadu. Podívám, co mám teda tady za to, zbraně. Mám tady slušnou zásobu už jídla poměrně. Jo. Tak jdeme tam dozadu. Tu Daisy budu asi vždycky takhle, když tak natáčet po nějakém updateu, budu taky říkat, jako co se změní, co má, co už bylo a takhle různě právě. Teda většina lidí nejspíš už asi tohleto ví, teda nejsem si moc kloudný jistý. Tak. Tak to tady vypadá, baseballová pálka, to bosti poměrně. A já se tady teda najím asi. Mě zajímá, jak se mě to kůži podařilo tam nechat. Aha, tak už to nenechám asi. Tak nevím, si to trochu přerovnám. Jinak teda celkově na tomhle tom se mě líbí, že přidávají takový ty i ty starší zbraně, že to není jak na Daisy Modu, že tam pak hrozně lidí běhalo s těma novýma prostě 50 kalibrama a všechny tohleto. Už pak byla taková docela nuda, byl víc jako spíš simulátor na zbraňový simulátor. Okay. Jo, vlastně mám náboje, jsem si říkal. Tak mě to potřebuji přerovnat trochu jenom. Tak. Plochovky si asi nechám. No, už je zněvehý. Jinak ještě právě v tom novém updateu by měla být, ne, to bylo asi v předchozím, že by byla opravená fyzika, že mělo by nějak jít, že když si vezmete do ruky nějaký předmět, tak by šel hodit, ale já jsem blbej, takže teď to vůbec nedokážu najít, jak se to dělá. Ono to moc tak asi účinný nebude. Jo. Zatím si radši schovám ty vzácnější věci. Tak. Co pak tady? BH95, tu teda nemám zájem ani trochu. Ani právě vůbec nejde nic přidávat, že ani jako třeba, že by se na to tady přidali tu PUčkovou optiku. No, proč to není? Jsem to měl u sebe. Domů si na to neměním ani náhodou. Ale já se docela bojím, měl by tady být nějakých 20 lidí, jestli se nemám zítra či toho moc na do ruky. Tak jo. Počítá hrnec. S tím hrncem je to docela dobrý, že si můžete vzít do ruky a použít ho jako zbraní. Tak jo. Tamhle není super. Já většinou jsem zvyklý, že jakmile jsem v Berezinu, tak tady je prostě nějaká party, tady jeden je, tam a druhej. A většinou to skončí tak, že do 5 minut jsem mrtvej. A další B95. Kdybych to dávat na to řezaný, tak je to docela dobrá zbraň. Tak já si by bude asi jako brokovnice až... Fuj, já jsem se tak ale hnusně leknul. Hnusný zombík. Tady se žízmej. Já už se nemůžu. Musím najít studnu. Tak, když jsem. Jinak si nejsem přesně jistý, jak bude asi dlouhý tohleto video. Uvidím. Když si mě zabiju, tak se nejspíš naseru a vypnu to.
Tak. Ale ta kombinace se mi líbí, že není zase tak zabugovaná. Co tady někdo? Dobrý. To jsme... No, super. Tak dělej. Dělej nějak to. První brány. Jinak mě teda docela štve, že tady ještě, nebo nebylo teda informace, když jsem si to čet, že by opravili fyzický útoky zbraněma. Tady, protože když se snažíte umlátit i třeba jenom sekeru zombíka, tak vám to vyjde na 6-7 ran, nebo kolik. Naposled jsem to takhle nějak mlátil takovou dobu asi. Teď si nejsem vůbec teda jistý, no. Gumáky. Proč ne? Sardinky, že jo? Jo. Další náboj, to jsou devítkový nebo? Ne. Hrášku, ale já to beru stejně. Tak tady si to radši vezmu. Já jsem vždycky našel právě nejvíc asi lidí z celé Černé Rusy. Já docela sedím, že tady je tolik zbraní na to, že je polovina serveru plná. Tady zase... Docela mi se zajímá, jestli udělají i řezanou verzi Mosina, což by byla teda pěkná blbost. Ale i tak. No. No. Proč ne? Takhle... Může mít. Tady nic. Doufám teda, že ten mikrofon není zas tolik citlivý, abyste neslyšeli zase úplně všechno. Co kolem mě nějaký zvuky jsou. Tak morfium si asi vezmu, to pohodlnější než dělat lahu. Ke mi to mapa damage nechci. Tady taky nic. Jinak bych se vás taky chtěl zeptat i s... Ruger. Nechci. Kdyby do toho měl zásobník, tak bych ho možná i vzal radši, ale... No, je to taková flusačka. Mně se snad nikdy do toho nepodařilo najít zásobník. Jo, já to vezmu tudy asi k vraku lodi. Asi to vezmu k vraku lodi a případně do Světlojarsku ještě uvidím. Tak, to tady. Tykl bacon si vezmu. Sputin kvás. A to je všechno. Tady nic. Mapa. Kým je stavu? Pristín. Jo, to mám batěh, tak já si to do něj přehážu a vezmu si to. Docela se mi líbí, že vy si tady vlastně v Daisy můžete udělat takovou neprůstřelnou vestu. Já teda jsem to dělal vždycky tak, že vzal jsem si ty, no, co to je, nějaký lahve železný, nebo co to bylo. A to jsem si dal vždycky jako do bundy a do kalhot. A fungovalo to přesně jako neprůstřelná vesta. Pak jsem potkal jednoho nějakého týpka s brokovnicí, vystřílel do mě dva zásobníky a všechno mě to vychytalo. Takže jako můžu každému z vás prostě doporučit, že vám to zachrání život. A nebo vzít normálně klasickou neprůstřelnou vestu, ale tu jsem teda za celou dobu hraní na DayZ, mám tady nějakých přes 300 hodin, jsem našel jedno. I když je pravda, že ty... Já jsem je totiž ani nějak moc extra nehledal, no. Tak já jsem zpátky, omlouvám se za menší střih, ale byl jsem bohužel vyrušen. Jenom tak, abych ještě... Jo, jsem zapomněl, čeho jsem skončil. Vůbec si to teďka teda nepamatuju.
No, to je jedno. Každopádně se tam budeme teda blížit k vraku lodi. Doufám teda, že mě tam nezabije zase žádný bug. Dřív se mi stávalo obvykle, že jsem prostě jen tak vyletěl z lodi, že jsem se rozběhnul. A snad už to nebude tak hrozný. Tak jo. Já se radši budu rozlížet, jestli tady nikoho neuvidím, protože už se mi teda hodněkrát stalo, že jsem prostě tak rovně běžel. Najednou se podívám a tamhle běží nějaký týpek. To mi teda stalo už teda víckrát. Já moc nechci, aby se to opakovalo právě. Jinak jsem se koukal, mám nahraných nějakých 14 minut. Asi by to udělal nějaký kratší akorát video, tak 20-25 minut ještě uvidím podle situace. Tím se podívám. Já se zase šířím. Jo. Když jsem si už tam sebral ty plechovky. To teda vypiju teda. A na otevření plechovek těchto nic nemám. Dobrý vědět. A nic. Doufám, že tam teda najdu aspoň nůž nebo něco. Co to je? Ne, dělej. A já tam vůbec nevidím, i když mám na to natáčení sníženou grafiku, abych to vůbec rozjel. Ale vypadá to na zombíka. Ale můžu vystřelit snad. Se to přes ty míři na špatně míří. Ambry. A když si to rovnou přebiju, mě napadá. Musím. Zkombinovat dobrý. No. Napadlo mě, že bych vám mohl říkat i takový poměrně vtipný příhody, co se mě teda tady stalo. K vám teda asi rovnou takhle řeknu, jsem prostě spalnul jsem se tady, běžel jsem tady k vraku lodi, přiběhnu takhle blízko a tamhle vidím tři týpky vyrovnaný se snajperkama, který kempej loď. Tak jsem to prostě tak vzal, proběhnul jsem to do té lodi a celou dobu jsem tam čekal. Pak nakonec tam přišel nějaký týpek z brokovnice a udělal mě, no. Což se teda moc nevydařilo. No. Lidí na střípule. No, abych řekl pravdu, trochu se bojím. Radši si vezmu toho, protože si přesto můžu vzít na zbraň pouzdro, ale to mám víc místa. Tady. Dobrý. Tady asi budu nacházet spíš jenom oblečení. Já si tady chci vzít ještě tohle. Vždycky se hodí. Jaká to je, tu loď nesnáším, ale i když jako respawn jsem tady našel taky dost zbraní poměrně. Tak jo. No, si to vezmu, když mám místo. Stejně krásný ten standalone, takhle jako celý ta mapa. Mně se to strašně líbí, ta krajina. Tak jo, tady máme čepici.
Máme víc. Máme lepší čepici takhle. A tady nic dobrý. Asi se půjdu podívat ještě tamhle, jestli tady nenajdu třeba něco. Já moc s tím tady nepočítám. S nějakým extra lootem. No, spray, super. Tak. Jinak je teda super, že už přidali, že se může, můžete si jakoby obarvit, když to tak řeknu, i Rugra nebo B95 a tak. Už se mi ta hra začíná zase víc líbit. Kompas nepotřebuju. Jo, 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 yes. Kol 1911. Já nemám do ní zase náboje. Občas najdu 4 pistole a do ani jedný nemám zásobník. Logika Daisy. Je tady, mně přijde občas, že je tady víc zbraní než zásobníků. Tak jo, ale mě napadá, já už nejspíš už to ukončím. Se teda s vámi tady rozloučím. Jestli se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru. Nebo případně nějaký hezký komentář. Klidně třeba i negativní, to se vám nelíbilo. A takhle. Já se pro příště poučím a čau čau.